Krásný den. Dneska si chci věnovat bylince, která se nazývá česnáček, a hned než vám řeknu, jaké má účinky a že je také trochu pikantní a výborný, tak kdo mě ještě neznáte, jmenuji se Michaela Maďhová a věnuji se pěstování, sběru a užívání bylin pro naše zdraví. Tak tady máme krásnou záplavu česnáčku. Je už tady trošku vzrostlejší, protože když je úplně malinký, tak byste si ho mohli maximálně splést s popencem, ale tady už má typicky bílé květy a popenec má takové fialovo-modré a popenec taky není jedovatý, kdyby náhodou, ale ty malé lístky mají podobné. No a teďka si ho můžete, ten česnáček, nazbírat takhle mladý, protože se sbírá, dokud je ještě měkký, a později je totiž lodyha tuhá a tak sbíráme listy potom a květy bez lodyhy. Jaké má účinky? Ty účinky jsou očistné, má antiseptické a dokonce i protirakovinné účinky. Ale ještě vám řeknu, kde ho najdete. Najdete ho v lesích nebo v křoviskách, v hájích, na rumištích, dokonce i na zahrádkách, ale v místech, kde je vlhčí půda, takže letos se mu daří opravdu velmi dobře. Tak a teďka jdeme k těm účinkům. Je to přírodní antibiotikum, má tedy protizánětlivé a antiseptické účinky. Pouhé žvýkání česnáčku pomáhá proti zánětu dásní a celkově konzumace česnáčku je velmi přínosná. Dezinfikuje taky močové cesty, dýchací cesty a střeva. Pomáhá často při očistných kůrách, podporuje činnost žlučníků, jater a slinivky. Používá se také k zevnímu užívání v podobě mastí, protože se kombinuje často s kostivalem a měsíčkem, takže je vhodný při léčbě kožních onemocnění, ale důležité je právě to konzumování toho česnáčku, protože právě ta očista střev a posílení funkce jater a slinivky má příznivý vliv právě na imunitu a na hojení ekzému, protože se tělo čistí zevnitř. A jak ho teda můžete užívat v syrovém stavu? Často ho používáme právě jako pažitku, tedy jen tak na chleba, do pomazánek. A díky jeho česnekovo-hořčičné chuti se výborně hodí také do bylinkových dipů. Můžete si ho přidat do jarních salátů a také si ho můžete zakonzervovat v podobě tinktury, ale určitě nedoporučuju to kapat do čaje, protože v čaji by vám to udělalo takovou česnekovou příchuť, takže stačí jenom do vody na posílení imunity a posílení jater. A hlavně doporučuji udělat si z něj ocet, protože stačí do třeba kvalitního jablečného octa vymacerovat nať česnáčku a za pár dnů se scedí a používá se do salátu, má výbornou chuť. Tak pro dnešek je to všechno a věřím, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak jej sdílejte a doporučuji vám, abyste si stáhli některou z mých e-knih zdarma. A je to například, jak si posílit imunitu díky bylinkám. Takže klikněte do záložky Ička, tady, a otevře se vám okno, kde si můžete e-book rovnou stáhnout. Děkuji vám za pozornost a těším se příště u dalšího videa.